Ahoj, ahoj, já vás zdravím, tady je Zdeněk a vítám vás u dalšího dílu z hardcore modpeku Blast Off. No že jsem něco rozbil, to byla jenom rána meteoritu. No a vítejte. Dneska konečně, dneska konečně si zaletíme někam, kde je obrovské množství materiálu a já budu moct konečně tady začít všechno automatizovat ve velkém, protože nebudu mít nedostatek. Ano, přesně tak, dneska konečně poletíme na asteroidy. Je, yeah, už se těším. Uh, my máme tier 3 plán. A my máme dvě možnosti, buď si vyrobíme raketu, tier trojkovou, já ji tady mám připravenou. Všechny věci na to. Nebo ho použijeme, nebo ho použijeme na crafting portál do Deep Darku, kde je taky spousta materiálu. Ale myslím si, že tohle počká. Proto, sice by to asi bylo bezpečnější, na druhou stranu, hmm, v Deep Darku se dobře těží query. Já sice query jsem si vyrobil taky, protože chci těžit na Venuši, jelikož jeden z questů jsou materiály, to vám vlastně můžu ukázat taky. Venuše, Venuše, tady je Venuše. Jo, jo, vyberám si questy. Já jsem splnil všechno až na orečka. Byl jsem těžit, Koukám, že se nám otevře end, to taky bude zajímavý. Byl jsem těžit, vytěžil jsem sulfur, vytěžil jsem red gem. Tyhle ty dvě věci, ty těch je tam spoustu, tyhle těch je tam celkem málo, ale to jsem taky našel. Něco málo krystalů a žádný uran jsem nenašel. Naštěstí uran jako takový nám generuje, nám generuje tady naše generárna oreček, tady uranium. Soufru, taky, ale uránium, takže uran se mi tady časem nastřádá, to bude v pohodě. Nevím, jestli bude k ničemu dobrý později, ale jo, to bude, to bude v klidu, ten, ten získáme. E, problém je právě z Crystal Or, kterých jsou, jako jsou tam, našel jsem jich pár, pět, jak vidíte, ale jsou velmi, velmi vzácné. Tak jsem se rozhodl, že na Venuši budu těžit, budu těžit query. No, jediná, která je pro mě dostupná, tak je Buildcrafty Query jiná tady aktuálně není, což, což, si budu těžit za kamerou samozřejmě, to není ještě takový problém. No ale, um, ale dnes chci právě na asteroidy, kde se dá těžit krásně ručně, protože to jsou asteroidy plné materiálu. Já si můžu vybrat ty questy, tady máme Blazing Creatures, to 64 těch blazů, blazingů, co se tam vyskytují, takže já si vezmu ty ryby. Doufám, že člověk nebude, no, dobrý, v pohodě, měl strach, že třeba budu hoře, když budu mít inventáři. zabil jsem 16 vesničanů, dostaneme baťoch, jasně, a získal jsem 100 subsurface Surface roku, dostaneme 16 Venus Rodu. OK. ty ryby produkují mimo jiné Blaze Powder celkem velkou šancí. Nether -dro Droplet, k čemu to je dobrý? Fish Scanner. A cože? Tak z toho se dělá láva, nebo co? Tak vážně? A vypadá to tak. No dobře, ale to až tak nepotřebujeme, protože Blaze Powder mě padá celkem v pohodě z mob respektive z nether -trapky, takže to je v pohodě. ty rybino. no. uvidíme, no, no. Jestli vůbec do toho Mariculture budu nějak moc zavředávat, třeba časem, jo. Uh, každopádně je dáme někam sem zatím. Venus rody, uh, ty jsou celkem asi k ničemu. Venus TNT a to je vlastně všechno. No. Powder Crystal, ten je na nějakou speciální baterku, která má celkem velkou kapacitu, ale to je tak všechno. To je na uraniovou baterku a to je všechno s velkou kapacitou, takže akorát na baterii, no tak to. Taky není úplně nic, co bych potřeboval a baťoch, baťoch by měl být prázdný samozřejmě. 169 240, proč je rozbitý? Hm, zajímavé. Baťoch úplně k ničemu moc nepotřebujeme, protože Baťoch už samozřejmě máme. Villager Baťoch, dobře. Takže to by, bylo, to by bylo ohledně questu, já si myslím, že... Jiný questy... Počkej, Mars, Měsíc... Industrial, jo, tady pořád se mi jak to furt splňuje tenhle ten týr, ten úplně nechci, takže to by mělo být všechno, dva splněný, jo, jo, tak to je, to je všechno, ok, no, takže to máme ohledně questu, no a právě, právě si chci udělat raketu, protože se tam nám bude těžit mnohem lépe, na druhou stranu to bude nebezpečnější, protože už jenom ten přílet, ten přílet na asteroidy bude celkem sranda, jako, tak, týr 3, raketa. Jednička, dvojka, trojka. Haha, okay. Takže čepička, vobal, to ani zvládnem úplně z hlavy, nemusím vůbec, vůbec se koukat. Tak, Thrustray, nebo co to je, ne Fins, ok. A tady máme engine. A máme trojku raketu. jo, oh, lo, Mega masakroidní raketu, super kterou samozřejmě musím naplnit palivem a já teď mě napadá, že já jsem si vlastně dal plně tady tuhle úplně zbytečně. Jo, protože já jsem si myslel, že ještě poletím v dohledný době na, na Venuši, no, to nepoletím. Co když ji rozbiju? Můžu ji rozbít? rozbít? Jo, můžu ji rozbít. Jo, a ona zůstala naplněná palivem, no tak. Dobře, tak si s ní pak můžu někam zaletět. V každém případě, tady máme nějaký palivo, OK, takže ji necháme natankovat. Mega černou ve... Oh, a to je velká. To je velká raketa. <laughs> Podíváme se do inventáře. Plní se palivem. Nevím, kolik se tam toho teda vejde. Já mám obavu, že víc než, víc než je zdrávo, protože... No, i když on to asi půjde. Protože na asteroidy to je celkem, celkem daleká cesta. A raketa je moc pěkná. Ale... Tuhle já si dám domů, potřebuju co? Potřebuju mít sebou loader, ten máme, potřebuji sebou energii, tu nějakou máme, máme všechno, potřebuji mít sebou torčky, ty máme, něco na sanitu mám, vodu mám u sebe, to jsem si vzal před chvílí, bezdrátový přístup do emíčka mám, ten doufám funguje stále stejně, jasně, výborně. Vzduch máme. No a to je vlastně zatím všechno. Jo. No a tam budu těžit o 106. Tak já se doštěl klidit raketu a poletíme. Jako mám celkem obavy. Mám celkem obavy, protože... Protože... Protože to tam bude docela, docela sranda. Velmi nebezpečná. A tohle srdíčko patří do systému, prosím tě. Tak. Řekl jsem do systému. Protože to tam bude dost nebezpečný. Je mi to naprosto jasný. Jo, jinak, našel jsem tady vesnici. Normálně kousek... Který směrem to je? Město, nebo město respektive. Tady tímhle směrem asi, já nevím, 500 bloků je město. Staré, rozpadle, Na ní se taky časem podíváme, ale dneska si chci, dneska si chci jít zatěžit ještě nějaký materiál. Možná dneska, když bude čas, tak se tam ještě mrknem. Je to tam masakr. Kdo, kdo viděl moji sérii, Scrash um, Crash Landing, kdo si pamatuje, tak tam byly obrovská rozpadlá města, tak něco podobného je i tady. Vůbec jsem to nevěděl. Náhodou, protože když jsem se vracel zpátky z Venuše, nehůč ty, pitomče jeden. Klid. Tak. Když jsem se vracel zpátky z Venuše, tak jsem byl hodně daleko, takže jsem přistál nějakých tisíc bloků odsud. A když jsem potom běžel zpět, tak jsem našel obrovský město. Nebezpečný, plný jakýchsi kamenných golemů obrovských, no, je, je to tam, je to tam strašidelný, spousta hástů, spousta všeho. Bude to tam ještě sranda, ale chci se lépe vybavit a mít nějakou lepší dopravu ještě, no to uvidíme, každopádně na to potřebujeme mít víc materiálu, no nic, jak jsme na tom? Palivo je plný a já se ještě podívám, kolik nás bylo tady. Paliva. Jo, tak to nezežralo za stolik, tak to půjde. To si zaletíme, já bych měl mít u sebe paliva dost, ne? Uh, jo, 16 kýblíku, takže to je v pohodě. Tak jo, letíme. Já si myslím, že není nač čekat. Kolik mám v jetpacku? 17, to není úplně moc. Ty, já si ještě naplním jetpack. Ne, že bych u sebe neměl, ne, že bych u sebe neměl, já zase zdržuju, co? Ne, že bych u sebe neměl uh, palivo. To já u sebe samozřejmě mám. Ale, čekej, kde máme? Jo, počkej, já vlastně nemám hydrogen tady už žádný, že? Jo. Kolik mám tady hydrogenu? Aha. Takže já stejně musím doplnit tady z zásob. Jo, teda mám naštěstí plnou, plnou dávku. OK. No nevadí, tak to doplníme tady. Já si ještě vyspím, ať máme den na cestu. Ať nám svítí slunce. A poletíme, poletíme. Já bych to mohl doplnit samozřejmě tam na místě, jenomže tam bude spousta potvorem, je to naprosto jasný. A... Bude to tam velmi, velmi nebezpečný. 47% vody, já si ještě doplním vodu. Tak, tohle je plný. Tak, já si ještě doplním vodu, ať máme do 100%. No, 97 to stačí. Tak, tohle vezmu sebou, to nesmím zapomenout. Hydrogen, výborně. A teď už teda fakt letíme. Teď už teda skutečně, skutečně letíme. Ať jsme, ať jsme tam ještě dneska. A jdem. Fuel loader, mám, mám, mám všechno, doufám, jo, no. Nerad bych, nerad bych někde zkejsnul. A to město je hustý, co jsem našel. To se vám bude líbit. Já jsem to vůbec netušil, že tady jsou takovýhle struktury. To ještě by mě zajímalo, co se kde vyskytuje. Letíme. No, Jinak tam budu těžit ručně na asteroidech, protože ty asteroidy, pokud jste už je někdo viděl, předpokládám, že jo, to dostoupá dost rychle, to je silná raketa. Tak víte, že to jsou vždycky asteroidy plné materiálu. Doufám, že tam bude i asteroid plný osmia. Takže to bych si opravdu přál. osmium je celkem vzácná věc. A hlavně silikon, ten bych si hodně přál. Silikon je ještě vzácnější. Asteroidy můžem, na Pluto. My můžeme na Pluto s tímhle? Ne, no, ne. A zajímavý, že z předchozí týr dvojkou to nešlo. My můžeme na Pluto, na asteroidy... I na Merkur můžem, hele. No, dobře, no, ale tak já teď potřebuji asteroidy hlavně. To je zajímavý, že předtím jsme nemohli. Pás asteroidů, Je. Yeah. Ok. A tam to bude nebezpečný. Tam to bude sakra nebezpečný. Tak pojď jestli zemřu, tak se opravdu, ale opravdu naštvu. Tak pojď, načti se. Těch potvor, co tam bude. Jež, a oni jsou všichni nabůstovaný. Jež, damane, úplně, úplně se, úplně, se, teď začínám třást strachem. <laughs> no tak, neříkej, že se nenačteš. A stejně jsou přece jednoduchý. Já vím, že tam je spousta potvor, ale i tak. No tak, prosím. Pojď. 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 No, dobrý. Už přistáváme. Uh, co mám? Jaký modul? Tam bude potvor, tam bude potvor. Že jo? Ne? What? Já nic nevidím. A? Jsem na asteroidu, ale žádná potvora? Okej. Okay. To je trošku nějaká novinka, tak tenhle modul tady nebýval takový. Tak jo, tak já vystoupím. Uh. Dobře, přepneme si pohled. Vezmeme si torčku. Dáme tady první světlo. To je nějaký zajímavý asteroid. Klesej, klesej, kamaráde, klesej. Dobře, máme světlo. Asteroid kámen. Dobře, ale že nevidím žádný potvory v okolí. Zvláštní. Dobře, no. Tak počkej, modul. Jo, on se úplně takhle zarval do toho asteroidu, ten modul. Ty jo. To jsem nečekal. V poslední verzi, co jsem hrál, tak takovýhle modul jsme snad ani neměli. No hele, já si tady trošku trošku zakopu. Já vím, že to je to malinko tmavý, ale ano, až se přesunu na nějaký světlejší asteroid, tak to bude hned lepší. Bych nerad o ty věci v tom modulu přišel, protože tam máme samozřejmě raketu. Tak. Raketu, launchpad a hlavně... Jo, to je entry pod! Hmm. A hlavně potřebujeme zpátky nějaký to palivo, že? Předpokládám, že tam bude více jak kanistřík, no jistě. No. jeden celý plný a k tomu kousek. No a teď už ten, ten už můžeme zničit, respektive on se asi zničí sám, co? Zjít se ho nemůžeme, to je měsný. jasný. Ok. Takže máme raketu, máme, máme všechno. Výborně. Výbordelně. Uh, Fuel loaderem. Tohle, tohle. Raketa. OK. A rock. A asteroid rock to jsou nějaký, jasně, nějaký tmavší a nějaký světlejší. Tady asi předpokládám, že v tomhle tom kameni. Pečky, asi tady. Tak. V tomhle tom kameni asi žádné materiály nebudou, že jo? To je prostě tupý kámen jsem si mohl udělat tu noční vidění, bychom mohli, bychom aspoň trošku víc viděli. Tak, kyslíku máme relativně dost. Takže je na čase změnit lokál a přesunout se na jiný asteroid. Který bude určitě plný potvor. Tak na který skočíme? Co? Hmm. Asi, asi na ten ledový. Tam, by, tam bychom si mohli udělat dokonce i základnu. Já si, pokud se pamatuju správně, čekaj, jak jsme vysoko vůbec? Veška. Feet position 218, to jsme tak vysoko? Aha. Tak to můžeme hodně padat dolů. Nic, tak letíme. Já si vezmu do ruky asi tohle. Jo, letíme. Letím vůbec dopředu? Snad jo. Abych nedat... A jo, pomaličku, no. Bych nerad spotřeboval všechno palivo. Aha, jedním hloupým letem. Horší je, že tady bude určitě spousta, spousta potvor támhle, před námi. Zcela jistě. jsou takhle tmavý ty asteroidy, já se nepamatuju, že by byly až takhle tmavý. No ale asi jo. Třeba najít nějaký velký právě asteroid, protože v něm se potom nacházívá, nacházívává to. Uh, místnost, která se dá za jedno zaplnit vzduchem, to je jedna věc, ale hlavně, hlavně se tam už dá udělat základ. Na co to tam vidím před sebou? Za potvoru. Nějaký skeleton. Nebo něco podobného? A tady je docela teplo. Podle, podle teploměru. Jo, jsou to nějaký skeletoni. Vám, že strefím. Jo. Yeah. A to půjde Evolved zombies a Skeletoniak. A zdar kamaráde. Já bych chtěl spíš asi na ten druhý, ten vypadá větší totiž. Ten vypadá o něco větší. Tady na tenhle ten. A prokopeme se do středu. Do středu planety asteroid. Když teda podle minimapy, asi v tno. No, že vidím potvory tady v tomhletom, v kterým je vidím. Tady před sebou. No, uvidíme. Můžu dávat na to torčky? Jo, počkej, na to nemůžu dávat torčky, ale co? No, ale takhle jo, okay. To půjde. Tak, spoustu ledu a já bych potřeboval se ale dostat níž. Já chci vidět, jestli, jestli je něco, jestli je něco tady v jádru. Zajímavého. Doufám. No každopádně s ní já vás trápit nebudu, já tady, já tady teď budu chvíli těžit, já si jenom chci najít nějaký místo, kde se trošku, trošku jakoby zabezpečím. Tady to úplně nevypadá. A já bych potřeboval ale něco. Já bych potřeboval, jo, já bych potřeboval si udělat divnul. divnul. Tenhle... Tenhle, já bych si mohl vyrobit nový, ale počkej, asteroid rok, asteroid rok, asteroid rok. 42, 41, 40, 40, jasně. Takže potřebujeme 3 devnuly. tady mám třetí. A na ten ice budu muset asi nějaký vyrobit, to nevadí. Každopádně... Wow! Co nechtěl. Každopádně... Každopádně si to vyprázdníme, dáme tam tenhle kámen, tak. Tenhle taky vyprázdníme. Šup, dáme tam tenhle, tenhle kámen. A tenhle taky změníme. Tak, tyhle ty šutry asi hodím sem. No a teď už, teď už to bude s tím zatížením trošku lepší. No já doufám, že Venus Cobblestone? Jo, to jsem se tady položil, jasně. <laughs> tak běž. Já doufám, že na něco narazím. Na nějakou tu žílu materiálu, co? Je tady ledas, co? Ale že bych něco... A my jsme dost vysoko, no, přistáli. Možná bude muset trošku klesnout. Tady vypadá, že tyhle ty jsou zrovna prázdný. To je docela škoda. Hmm. Já potřebuji najít aspoň ten, aspoň ten s tou místností. Jak to tak vypadá, tak tady to nebude nič. OK, takže změníme lokál. Zkusíme jinačí. Zkusíme nějaký jiný. To je tmavý hrozně. A teď nevím, jestli je tady, ale ne, no, tady nemůže být den na noc. Prostě slunce je daleko. Tohle to je hodně daleko, to sluníčko. Takže já se vás tady zbavím, kucí. Tak a zkusíme se zakopat tady. Že jo? Jo, tady taky vypadá celkem velký. Abych nerad, aby tady byly jenom prázdní, což je nesmysl, že jo? Asteroidy by, by měly být normálně plný materiálu. Hmm. Hele, ještě koprám tady a já to potom, já to potom střihnu, trošku tady potěžím, ukážu vám, co jsem kde třeba našel. Tak. A uvidíme. Tady trošku pokopneme pod sebou. Hm, je to tady strašně tmavý. Ale hrozně. To tady vypadá taky prázdný. Škoda, škoda, škoda. Zatím teda nemám štěstí. Ale dobrý, já to tady trošku prohledám a uvidíme. No zatím se mi podařilo najít uh, dutý asteroid, s a gloustouny, to znamená, že tady se dá trošičku se zabydlet, když na to přijde. Ještě žádný materiálový, to je trošku smůla, ale mě tak napadlo, že bych si mohl konečně udělat ten Night Vision. Potion of Night Vision a 10 levelů, to je v pohodě, já si myslím, že bych to dokonce i zvládnul tady, že bych kvůli tomu vůbec nemusel domů. Protože mi na to stačí akorát Blaze, styčka jedna, tak, stačí mi na to Stone, Stone nebo Cobblestone, Cobblestone, že? Třikrát. abych si udělal brewingstein stačí mi na to. E, Nedrváč. Jeden. Tak. Stačí mi na to. Hlavička e, e, s vodou. Jedna. Tak. Potřebuju e, mrkev. Jednu. Tak. A potřebuju zlato. Nagetky. A velikost. Gold nuggetky, já těch potřebuju 8. Tak, a ještě jsem musím udělat anvilku, že jo? To znamená ion. Tyhle ty tři. Když jsme se tady takhle na místě udělali, na místě udělali čtyři, že? Jo, na místě udělali poušn A prdli to, prdli to na to, prdli si to na helmu a myslím si, že by to mohlo být o dost lepší. No to uvidíme. Uh, Jdeme na baťoch, ne? Tady. Jo, měl bych tady mít naprosto, naprosto všechno. Krafták jsem si neudělal, ale to nevadí. Já tady mám crafting, já tady mám crafting, protože jsem se tady přidával mod, translokátor, tak tady mám crafting takhle pěkně na zemi. Takže to je pohodička. Takže tohleto a tohleto. Chyba. Tak. Šup. No dej mi to. Výborně, Brewing Stand, teď si tam dáme. Uh, nemám ten baťov zase, já jsem si ho dal pryč z ruky. Potřebuju tohle, potřebuju tohle. Takže šup šup, uděláme si potion, uděláme si... Uděláme si mrkev, jo. Mrkev tohle, tohle, tohle. Tak, uděláme si golden mrkvičku. Takže tak a obalíme a doufám, že se dělá pořád stejně. Je, výborně. A uděláme si anilku a to by mělo být všechno. Le levli u sebe mám, to je v pohodě. Takže mi už nic nebrání splnit to, co potřebuji. Tak, šup. Udělej mi potion, doufám, že mi stačí jednička, ale měla by. A to bude všechno. Když se dám helmu, nebudu se dusit. Ne, dobrý. Jsem salek. Dobrý, vzduchu mám dost, možná si ještě vyhážím nějaký věci, než se nám to tady, než se nám to tady předělá, O, oh, v bramburu jsme dostali, výborně, díky, jo a mohl bych si splnit quest, mohl bych si splnit quest, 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 počkej, tady, tady, a Exploration, protože tam jsou, Jo, ore a solid meteoric iron. Aha, tak to se nesplní. Já potřebuji ten meteoric iron ještě natěžit. A to myslím, že to se pohybuje tady v volně v prostranství. Mm -hmm. Takže to ještě chviličku počká. OK. Potion of night vision. Dobře. Tak a teď, když to spojíme. Jo. Výborně. A teď čím se to zapínalo? Kontrol hmm. Controls, Dark Steel Armor, Night Vision péčko, počkej, ale to je nějaký špatně, to je zničím, zničím se to tady tluče. Uh, potřebuju něco, na čem nic nemám, ne? Ne, ne, jo, nám pečestka. ok. To by šlo. Oh, to byla rána. No, tyhle věci já tady asi s klidným srdcem nechám, to úplně nepotřebujeme, jo. Jo, ale seká se mi to, já se musím zase relognout. Sorry, sorry. To dělá, když si ten armor sundám a zase nasadím, tak se mi občas seká uh, to speed, rychlost. Jo, OK. Takže teď by to mělo být mnohem lepší. Teď bych měl víc vidět, doufám. No, že by to bylo zase takový zázrak, to se říct nedá. Takže vzduchu máme dost, co teplota? Jak jsme na tom s teplotou? Běž pryč, nápisy. 35, 3546, tak počkej, to já si vezmu do ruky kýblík. No a jdem, jdem hledat dál. Směle. Uu. Jo, ale jo, vidím líp. Je to, je to, je to lepší. Ty těch potvor tam. Na některých teda opravdu se spawnujou opravdu hodně. No, já zkusím prohledat tenhle ten. Ten není za tolik obsazený. Já se s nimi nahoře asi úplně úplně zabývat nebudu, prostě se zakopem tady ve středu. Ne, ne, velký, tady by mohlo něco být. Já se jistý, jestli, jestli je spíš větší šance v těch velkých nebo v těch malých. Protože zatím jsem teda moc štěstí, moc štěstí neměl, no. Co, bude něco vidět? A jo. Rozhodně víc, než když to, než když to vypnu. Je to lepší. Straight rock. Ale teda jako... Já vím, že to je jenom nějaká menší šance, že se tady něco, že se tady něco vygeneruje, ale doufám, že ta generace těch materiálů není vypnutá. Bych se možná mohl zkusit chviličku kopat palicí. Kde mám palici? Kde mám palici? Kde jsem nechal svoji palici? Moment. Kde je moje palice? A je... Jo, počkej, já teď používám druhý ten, druhý bar. Palici máme tady. Tak. Co? Ne, to jsme někde na okraj, aha. Nebo jsme se prokopali durch. Jo, takže vypadá, že tenhle je asi taky prázdný. Škoda, škoda. No já budu hledat dál. Já budu hledat dál a uvidíme, no. Jestli narazím na něco, na něco užitečného. OK. Oh yeah! velký, plný asteroid silikonu. Ah, super. No tak to je skvělá zpráva. Já teď teda nevím, jestli se to dá nějak zpracovat lépe, než jenom vykupat normální krumpáče. Počkej, usage, silikon, dictionary, jasně, jasně. Ne, vypálit se nedá. Takže jedině ho musím rozbít normálním krumpáčem, jo. Chápu to správně. Takže když si vezmeme tenhle. Ho, ho, ho. A ah, no tak to jsem v sedmým nebi. To jsem úplně nejšťastnější člověk, protože silikon je pro mě velmi vzácná surovina a věřím tomu, že tady ho bude tak velká zásoba, že už ho v životě nebudu potřebovat. Jinak našel jsem, našel jsem eh, asi dva asteroidy plné železa, tak to úplně nepotřebuju samozřejmě, že jo. Ale silikon je super, podívejte kolik ho mám, ten, ten byl pro mě docela hloupý, no, protože z toho se dělají, z toho se dělají ty obvody všelijaký. A, e, jo, do Galacticraftu. A e, ve světě se vyskytuje ve velký, ve velmi malém množství. Takže to je, to je skvělý, no, ještě bych potřeboval plný, plný Asteroid 8, já doufám, že tady na nějaký narazím, každopádně tohle až než vytěžím. Respektive tohle až vytěžím, tak to máme z silikonu opravdu spoustu. No nic, já potěžím něco což ho spoustu. A budu hledat dál. A máme tu další hromada aluminia, což je taky super, protože aluminium je taky poměrně vzácná surovina. To je skvělý, takže u aluminium už se taky nemusím bát. Paráda. No teď už jenom to osmium by to chtělo. To by vůbec nebylo špatný. No ale aluminium je taky bezvadný. No ano. Já budu hledat dál. Věřím tomu, že osmium najdem. A máme tu titánium. To jsem se díval, že se hodí na spoustu zajímavých věcí. A hlavně mám takový pocit, že zrovna titánium je v jednom v jednom z questů, Takže rozhodně titánium potěžíme. Já se ještě podívám, podívám. Kolik ho mám? 37, jasně. Já se ještě podívám. Jinak tady ty iron shardy z toho padají, pokud to netěžíme uh, silktačem. Já se ještě podívám. Asteroidy, pojď. Pojď. Jo. Ilmenit, Ilmenit neboli Titanium, tady v téhle verzi. 128 jich potřebujeme, OK. No, to nic to já potěžím, to je to. To je to nejmenší. A no, jsou to toho celkem zajímavé věci. Hlavně pro Mary Culture, ale i pro Galacticraft. Takže další, další suroviny. No a jako další, Solid Meteoric Iron, to je taky v questech. A je to tady nějaký popletený, já když ho, je to Meteoric Iron, a já když ho vytěžím, tady je, vytěžím bez chloupcí tak z toho padají titánový šárdy, to by mělo být asi obráceně. Z tu by měly padat titánový šárdy a z Ironu by měly padat ironový šárdy, no ale tak, asi to je nějaká chyba, nevím jestli v tohle modpeku nebo vyloženě Galactic Craftu, v každém případě, Silk to řeší, že jo, to není žádný problém. Ani jsem se nedíval, k čemu je to úplně dobrý. Jo, Meteoric Iron z toho padá, výborně. Ten se může taky časem hodit. OK, takže to máme další materiál do party. Diamonds, ano, asteroid plný dia... Aha, diam hantu, ale tímhle já to nemůžu kopat. OK, protože mám slabý hammer, no nevadí, no, tak použijeme. Použijeme Kix, který to dokáže vykopat. Ale i tak, i tak super. Super, protože z toho budeme mít velkou zásobu diamantů. Sice bych byl skoro, skoro radši za emeraldy. Protože diamanty ty se mi tak nějak generují z mob trapky, tam jakoby u nich nemám úplně nedostatek, i když hodí se vždycky. Protože některé pokročilé stroje a hlavně spousta koleček do všelijakých strojů potřebuje hromadu diamantů, takže to se hodí rozhodně, jako nestěžuju si. No, lítám už tady asi, už už Maria, ve skutečném čase snad hodinu a půl. Zatím jsem na osmiu nenarazil, já se nejsou vůbec jistý, jestli se může generovat v těchto těch asteroidech osmium, to není úplně jistý. Na druhou stranu, na druhou stranu, ještě jsem zdaleka neprošel tak velké množství asteroidů, abych měl jistotu, že se to negenerují. Já se podívám samozřejmě do wiky, nebo mě to můžete i napsat, jestli vůbec tady generují. Ech, to, to už je tak málo diamantů, jo. Tady jich musí být víc, ne? Sakryš. To bylo jenom taková troška? Vážně? Hmm, kolik máme? No, dva kousek, staku. to není zas tak moc, to jsem si myslel. Že to bude plný těch diamantíků. Hm. No v každém případě je na čase změnit lokál. Už mě to tu tak nějak nebaví. Já si se můžu samozřejmě zaletit někdy. Někdy, kdykoliv, jindy. No asi jo, asi jich tady vážně víc nebude. Někdy, kdykoliv, jindy. No jo, nelagovat. No on je poměrně malý, no. no tak, že asi si zaletíme na jednu z dalších planet. Jinak splnil jsem questík. Tady je krásný prostor na start. Doufám, že nahoře se o nic nezasekneme. Ono to není zase taková sranda. Ale jo, jsme dost vysoko. Nahoře už se nic negeneruje. Uh, ono to není zase taková sranda. Uh, tady. Pobíhat, jo. Um, jo, ten quest, že jsem splnil. Čekaj, já si pošlu domů ty diamanty. To uděláme. Tak. A hele, questík. Kvestík kompletně, kompletně Asteroidex průzkum máme splněný, tady si vezmeme bloky Galgadianské, což je super. A tady máme dva endportály, takže už nám jich zbývá jenom 10. což předpokládám, že bude v dalších, jinak tady byly Asteroid Roky a, a Grass Block. Kam letíš? <laughs> takže si můžeme vzít ty dva. A ah. Odemčen, jo, to je pro ten, pro, pro uh, Hardcore and Expansion, nebo jak se to jmenuje, ten mod. Takže máme dva End Portal framey, takže to vypadá, že to, že budeme muset tedy získat ještě další 10. Jeden vím, že ještě v questu u, uvenuše tam samozřejmě časem taky dojdem. Tak doufám, že míčko mi to pobere, bloky taky, super. No a my se vydáme na jednu z dalších, buď na, buď na měsíce, anebo na Pluto možná. Já na Plutu jsem v životě nebyl. A myslím si, že Pluto by mohlo být celkem, celkem zajímavý. Tak, Fuel Loader. A nevím, jestli na to bude generovat ten solární generátor. Já si myslím, že snad ani ne, že budu potřebovat kapacitor banku. Ještě, že jsem si ji vzal s sebou. Tak, tohle. Palivo. Palivo. A uvidíme. Uvidíme, uvidíme. Já bych si mohl vypnout tu F3, co? Tak. Ať vás tady s tím zbytečně Nerozčiluju. A já jsem ji tady měl jenom kvůli, kvůli výšce, abych ne, ne, nespadl někde do vojdu, protože samozřejmě to by znamenalo dost velké problémy, respektive by to znamenal konec. Protože už bych se nerespawnul, samozřejmě. Tak, teď je otázka, budeš generovat nebo ne? Nebude generovat. A energie tady je? Jo, on měl v sobě uložil energii, OK, tak zkusíme naplnit, naplnit přímo z toho. Dobře, teď je otázka, jo, to by mohlo fungovat. Tak dáme raketu a dáme palivo. Jedno, palivo druhý a uvidíme, jestli se raketa naplní plná, nejsem si tím úplně, úplně jistý, já si myslím, že budeme potřebovat ještě další palivo. Počkej, tam jdej. Mrkneme na to. Tak, ukaž, no lehce přes půlku, to bude málo, já nevím, já si myslím, že asi nepotřebuji úplně plný stav, i když ono, hele, 75, 77, 82, třeba to bude stačit, 82%, a to? A no, nevím, jestli se mi to úplně chce riskovat, počkej, to došlo palivo nebo energie? Došlo palivo, 82%. A jo, tak to riskujeme. Já si myslím, že by nám to nemělo jinak dovolit vůbec na tu planetu doletět, když bychom neměli dost paliva. Teda pravda, že Pluto je dost daleko. Na druhou stranu jsme... Na druhou stranu jsme na asteroidech. To už je půl cesty za námi. Tak, počkej. Pryč, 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 pryč. Tak, máme všechno, to se nám zbalí a můžeme... Je přece jenom nad námi něco, je ale asteroid, no doufám, že... Doufám, že na nás nevybafny. Respektive, že se o ní nezasekneme, o tom mě jde. Protože jakmile se zaseknete, tak už nikam ne neletíte. Ono se to dá řídit, já si myslím, že normální šipka má. Se dá raketa lehce natáčet směr její. Tak snad... Snad to bude dobrý, no. Jinak asteroidy, které měly sobě nějaký materiály, jsem si samozřejmě označil waypointy, takže to bude v pohodě. Jo, no, vypadá, že má, máme výborný, výborný směr. Jsem si označil waypoint, jo mám malou kyslíku, koukám. No, snad to nebude problém. Snad to nebude problém. jsem si ještě měl ty nádrže vyměnit, no tak. Doufám, doufám, že nepojdem na udušení, to by nebylo dobrý. Tak hele, planeta Pluto, jo. No můžeme na planetu Pluto jít. Tak jo, no, tak pojď. Planeta Pluto. Brý? Jo. Ne, já jsem vystoupil. Sakra. To je špatně. To je špatně, to je špatně, to je špatně. To už se mi stalo jednou. To je blbý totiž. Protože ten modul už sám nespadne. Já spadnu dolů, to je v pohodě, ale modul už tady zůstane vyset. Takže já budu muset co? Já musím vzít do ruky hulku. A udělat si tady platformu. Ej, mám ale tady. Já tady nemůžu stavět, sakryš. A! Ah, tak to jsem nezvlat Počkej. Tak o palivo přijdeme, ale raketu rozhodně potřebuju. Takže to uděláme jak? Dobrý? Mámy, mámi, mámi, mámi. Palivo už nezískám, to je mně jasný. A raketu mám. No, paliva je tady dost člověče. <laughs> no jo, to není žádná sranda, když nevím, jak jsem vysoko teda. Bych nerad, abych se udusil ještě. Ještě mi dochází ten kyslík, ty brďo. Tak. Tak, zpátky. horu. Dobrý, tak máme všechno. Dobrý, tak můžeme v klidu spadnout dolů. No jo, no, Stane se. Chtěl jsem brzdit mezerníkem, ale bohužel jsem, bohužel jsem zmáčko shift. Dobrý. Jsme nad povrchem. Jo, a ještě ten kyslík bude muset dořešit. Pluto. Nejvzdálenější planeta, no on to už vlastně není planeta, že jo? To už je planetka, nebo jak se to nazývá. Hele, dokonce dungeon hned vidíme, tak co zvědav. A to, to vypadá na kopii měsíce, jak tak na to koukám. Uh, to už není planeta, ale planetka, že jo? oh, Pluto Surface Rock. A já potřebuju ale kyslík v rychlosti. Šup, šup. Si vyměnit. Tak. Dobry. Dobry, dopadlo to dobře. Padlo to výborně, jsem jen trochu v šoku. <laughs> Dobry. Tak jo, jdeme se tady prozlídnout a jdeme si splnit první část questu pluťáckou. pak máme, jak je tady zima nebo teplo? Až mi zmizí nápis, hned to vidíme. Tady je pěkná zima, tak to si dáme hned do ruky kýblíček. A je tady aspoň světlo. Konečně změna na těch asteroidech. Na těch asteroidech to bylo dost, dost, jak bych to řekl, psychicky náročný, ta tma. Hele, co to je? Nějaký Jupiter, nebo co to tam je? Přece Pluto u sebe nic moc nemá. Hm. Zajímavé. No je to dungeon, no. Oh, a něco tam je? Něco tam je dole. OK. Hlavně potvory, že? Pluto Blue Gem Ore. Wow. Spawnery. Jo, zase s prasatama, jasně. No samozřejmě, no, kopie, kopie měsíčního dungeonu. Tak se aspoň můžeme podívat, podívat na konec, jestli se tam někde dostaneme. Stejně tam. A jo, funguje to roční vidění, tak já jsem se ho vypnul, aha, OK. Slyším potvory, někde zazdí. Ano, nevadí. Snad, snad tady nebude, o, oh, tady se to někde, Jo, tady je průchod. Tak. Ale hlavně, co je pro mě důležitý, tak je spíš plnit quest. Quest, quest. Tak doufám, že. O, koukám na minimapě, to je docela. docela velký ten dungeon. Tak, zbavíme se tady potvor. No tak. Tři potvory na sobě, dobrý. Tak, a máš to. Hezký. Tak, tady ještě máme. Já je radši ničím. Sice se z nich asi nic nespawne. ale radši jsem je zlikvidoval. Počkej, to je úplně něco. To je plutokámen, aha. No. Tak jo. Něco se tady spawne? Ne? Nic? Místnost je to pěkná teda. Ale to je měsíční a ještě k tomu, ještě k tomu uh, marzovský dungeon do <laughs> dohromady. Předpokládám, že tady ani nebude. Jo, Česka tady je, tier dvojka no, klasika. Jak někdo psal, já si můžu naspawnovat ty bose doma ve spawneru, nebo no, možná. Jedině, že bych si do Ender IO spawner vložit a potom bych měl těch klíčů neomezené množství samozřejmě. Táska je, au, au, potvoro, kousava. Táska je, jestli je to nutné, jestli to vůbec stojí, stojí za to. No, no zpátky na povrch, já jsem řekl ty, na ty questíky. které na nás, které na nás čekají, teda pokud najdu východ, jakože doufám, že jo. Tady jsem byl? Jo, tady jsem byl. Jo, ok, východ máme. Pohoda. Mrkneme se na... ale do, dole bylo teplo docela. Jo, já, já mám u sebe, jo, kýblík z lávy, úplně jsem zapomněl, že jsem si ho dával. Ha. Zajímavé, ale slunce tady teda fakt ne, nesvítí, předpokládám, že tady bude pořád stejně tma. No, mrkneme, mrkneme na ten quest. Z Pluta. Pluto Pluto. Neptun, Uran, Sirius, Jupiter, Merkur, Venuše. Aha, tady Pluto vůbec není. Takže je spluta nic, jo. Měsíce. Jo, ten měsíc, počkej, ne, man. Mars, Venuše, Merkur. Merkur Surface Rock, tak na Merkur se taky pak podíváme. A Jupiterový měsíce. A jo, Surface Rock a Europa, jasně. Co dva měsíce, ale Pluto koukám, Neptun, Urán, ani tady není v tom? V schovaných těch? Hm, dobře no, tak Pluto asi žádný kles nemá, takže tady nemáme co dělat, tady se můžeme letět rovnou pryč. Um, asi bych to nechal na příští díl, protože koukám, že máme zase kolem 40 minut, dneska jsme teda nic moc neudělali. A nebo že bychom tam ještě zaletěli. Dobře, dobře, dobře. Tak zaletím na jeden z těch měsíců. Nejsem zatížen, nejsem zatížen. Tak to ještě zvládneme. Tak ještě jednu cestu si dáme. Tačky, tak. Tak a nesmím vystoupit. Musím brzdit. Vypadá, že teda by nám měla jedna, jedno palivo. No dobře, a já to radši ale stejně naplním na dvě paliva. Já si nejsem jistý, úplně nevěřím, že vždycky stačí jedna ta jedna, tak, uh, jedno palivo, abych nerad někde skončil, skončil ve Voidu, že mi to napíše, že jsem neměl dost paliva. To by fakt nebylo, fakt nebylo dobrý. Kde máte filtr? Tady. Takže se dáme ještě jednu, jednu cestu dneska. Tak a teď předpokládám, ale že fakt tam asi nebudeme generovat energii, protože tady určitě není žádné slunce. A ah, tady jo, tady to slunce vidí, to jsou zvědav, to by mě zajímalo odkuď, odkuď to slunce máš, ale dobře, nestižuju si, a, kraketa, pať. palivo, tak a ještě jedno palivo a to bude stačit, dobrý, ale tady je docela jako gravitace. Větší jak na měsíci, což dává smysl, protože Pluto je větší než měsíc, že jo. Teda mělo by být větší než měsíc. Pluto kámen, nechci Pluto kámen, nevím k ničemu. A ten gem, no taky fakt nepotřebuju, co s ním, ty breaky taky ne, jsou zce hezký, ale zaletět si můžeme pro někdykoliv. Tak, palivo se nám tam plní, asi více už tam nevejde, co? Ukaž, jo utopený, vidí bordelně, tak to pojď, to pojď, no a jdeme teda, jdeme teda na jeden z měsíců, já si jenom tady uklidím tohle a tohle, tak ať mám na správném místě, OK, mám všechno, mám všechno, mám palivo, letíme. Dneska je to teda cestování. No, celkově posledních pár dílů hodně cestujeme po planetách. Je to bláztov, no? Hledáme další lidské bytosti, jestli se nezabydlali na nějaké na nějakých z jiných planet, co v naší soustavě. No nad sebou nic, ne, nemám. Doufám, že nemám nad sebou ten modul. když se na to něj zaseknul. Ne, ale to jsme úplně jinde. Že Pluto je prázdná planeta. Hm? Dobrý vědět. Hele, tady je ten modul. No tak, to jsme má minuli kou kouskem, teda, jako to bylo. To bylo jen tak, tak. jsme se o ně mohli taky hryznout, když ono mo se mi na něm stát nedá. Tak počkej, já bych chtěl. Jo, ale já nemůžu na ty měsíce. Aha, počkej. Zoom. Co to Jupiterovy měsíce, ne? Já můžu na ty měsíce, hele. IO anebo Evropa, tak který si vybereme? Vybereme si, hele tenhle je žlutý, to, oh, tak bereme, bereme IO. ten vypadá, ten vypadá takový světlý. Jupiterový měsíc a brzdí se mezerníkem, prosím tě, mezerníkem. Jo, naštěstí máme modul klasický, tak je to dobrý, brzdit nemusíme. Zase bong, pojď, bong, Oje, oh je, tady zase potvor. Ne, hlavně ne mezi creepery Ne. Ty hoši. A už poměrou, už poměrou. A pryč. Opovažte se mi to zničit, mám tam raketu. Hoši, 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 klídek. Klídek. Vůbec se k tomu nepřibližujte. Jak Jupiter září. No to dává smysl, že na ní nemůžeme, protože Jupiter, pokud vím je co, Jupiter je plyná planeta, na ní se ani přistát nedá. Jedině na, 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 na jedno z těch měsíců. Tak, rychle raketu tohle. A palivo, tak. Dobrý. Máme vše. A je mi nějaký horko. No nejde tady je zase takový teplo. Jo, to mi jenom dochází voda. OK. To je v pohodě voda. Dobrý. Takže máme, takže máme jeden, a tady je docela gravitace. Docela slušná. Jeden z měsíců. Mrkneme se takhle, v rychlosti se neuvidíme nějaký dungeon. Ale tam je co je, to by mohlo být. Já se tak podíváme, co tam je. Uu. Že tady hned ty potvrdy se takhle objevují. Samozřejmě nepředpokládám, že by tam, že by tam něco bylo, Oh, A stone, hm. Jak se to vyslovuje, je to Ajo? je to io. Ajo? ayo, prostě Ajo. Já vás slyším. Ajo. Opět, opět nějaká kopie spawnerů, těch dungeonů. No to nikam nepůjdem, to nemá smysl, to vypadá, že je stejný, stejný jako měsíční, nebo ten, jiný, jiný tady prostě nebudou. On ten, on ten Adon není úplně dokončen samozřejmě, že To víme. Já si tady někde zaletím na nějaký kopeček. Tamhle máme kopeček, tam se, tam se zatím schováme. Snad se přestanou spawnovat. Doufám. tak. To krásný výhled. Tamhle by byl ještě lepší, ale tam už, tam už nepůjdu. No a já se mrknu. Já se mrknu, jak jsme na tom tedy s tím questíkem. A... Jupiterovi, kde to máme? Jupiterovi měsíce tady. Jsme na IO, Surface Rock a... O, oh, tady nějaká tekutina, jo. Kolik těch kamenů potřebuje? Jenom 64. Počkej, to já se ještě vytěžím. To mě zajímalo, co to je za tekutinu. Můžu zítra rovnou tady, že? Nemůžu, protože to je jenom povrchový, jasně. Takže to musíme někde zaběhnout sem, tak, tak, šup, 64, 63, 64, ne, dobrý, surface stone, jsem se přetížen, ok, tak já to splním, ať se mi to, ať se mi to ztratí z inventáře, submit, dobrý, bereme dva bloky, ty brdě, já těch bloků začínám mít, teď už se fakt bude dobře, dobře dělat, vyrábět stroje. A mě by zajímalo, co to je za tekutinu. Red sulfur, sulfur, yellow sulfur a orange sulfur. Uuu, vypadá, že tady jsou zajímavé věci. No nic, to já pohledám už zase v offscreenu tekutiny všelijaký. a no, budeme pokračovat zase v příštím díle. Takže vám děkuji za pozornost a co vám líbí vesmírné cestování, i když už by to možná chtělo začít zve, z, zvětšovat a opět zase zvelebovat naši základnu. No, uvidíme, já bych potřeboval právě projít si tyhle ty questy, aby se mi otevřel ten end portál, protože na Draka musíme taky. A jestli tady. A t jo, tady je ale hardcore Drak, protože tady je ten hardcore Ender. OK, to nebude žádná sranda. V tomhle tom zabít Draka bude velmi, velmi obtížné. No. No, vůbec se na to netěším. Ty bylo taková rána. Fuj. Další asteroid. OK, meteorit. Nic, mějte se moc hezky, uvidíme se zase příště. A ahoj.